Ať už byly příčiny jakékoliv, na místo se vydalo 5 gestapáků, aby pro jistotu obhlédli terén. Od chaty je k Netínské hájovně, místu plánované schůzky parašutistů, asi 200 metrů. Nedaleko svého úkrytu čekali dopoledne 23. června parašutisté Odstrčil a Gemrot na příchod svých kolegů a procházeli se v lese. Gestapáci šli po této cestě, uviděli Josefa Gemrota a chtěli ho legitimovat. Gestapák Šaušic vypověděl při poválečném šetření toto. Muž šel přímo proti nám. Zavolal jsem, stůj nebo střelím. Na to se neznámý otočil a utíkal. Josef Gemrot byl střelbou lehce zraněn, podařilo se mu však utéci. Dostal se do jednoho z úkrytů zemlянky vykopané v lese a druhý den z ohroženého prostoru uprchl. V zápětí po střetnutí s Josefem Gemrotem se ozvala z lesa další střelba. Nedaleko odtud střílel gestapák Dufek. Šaušic opět vypovídá. Utíkal jsem k místu střelby a uviděl jsem neznámého muže v černém plášti, který se pomalým krokem a ve výsměšném postoji blížil k Dufkovi, který klečel na jednom koleně a mířil na muže malou pistolí ráže 6,35. Všechnu munici měli již zřejmě vystřílenou. Všichni jsme se na neznámého vrhli. Fyzicky velmi zdatného Jaroslava Odstrčila se gestapáci marně snažili odzbrojit a zajmout. Rozstřílel. Já. Teprve později gestapáci zjistili, kdo jim vlastně padl do rukou. Velitel paraskupiny z Anglie by pro ně býval měl větší cenu živý. Přechovatel parašutistů hajný Josef Pavlas stačil uprchnout dříve, než jej přišlo zatknout gestapo. 4 členové jeho rodiny však zatčení neušli. V den, kdy byl zabit velitel Odstrčil, také radista Karel Němčik unikl o vlásek smrti. On i František Široký se přesunovali k Netínu jednotlivě. Široký zaslechl střelbu a na místo nedošel. Radista Němčik, doprovázený poručíkem Josefem Kabelem, odbojářem z Rady 3, šli jinou cestou. Všechny silnice okolo Netína byly kontrolovány a tak oba, aniž to tušili, šli do pasti. Na první hlídku narazili u vsi za hradiště. Já myslím, že toto je místo, kde nás přibližně zastavil četník s myslivcem. Četník nás zastavil, říkal, že bychom se legitimovali, co jsme udělali. Ten četník teď říkal, kde jede, tam jsme řekli, to je vlastně cover story, jak se říká. Teď jsem říkal, poslyšte, co se tady děje, že tady legitimujete lidi. A četník říkal, to víte, časy jsou takové zlé, tak se musí kontrolovat. A držel moji legitimaci na špičce, takhle. Já říkal, tak už to všechno, já jsem ho nemohl vytáhnout z ruky. Držel vezmi těsně, tak jsem potrhl a dal jsem ho do kapsy. A jeli jsme. Já jsem si myslel, potom jsem přemýšlel o tom, že ten četník nás zřejmě chtěl varovat. To no doubt about it. Tak my jsme šli do kopečka, začali jsme kola. Najednou ze zatáčky se objevilo auto bez motoru a jelo dolů. A když nás přejelo tady asi, jak je ten oblouk předtím, zastavilo za námi asi takový 20-30 metrů. Vyskočili z vozu a řvali, ruce vzhůru. Stůjte! Ruce vzhůru! Doklady! Já jsem položil pomaličku kolem na zem, podívám se, Kabel tam stojí s rukami vzhůru. Tak já jsem měl ruce vzhůru, jenomže já jsem měl pistoli v ruce. Víte, a z pistoli.
Kabele řval, střílej, já jsem ostřílel, jsem vystřílel všechno. Kabele skočil svojmu kolu, nasedl a do kopce pedloval. Já jsem říkal, Josef, pro Kristova, Pan, co si ty, prosím tě, zdvihl ruku a žádný ten. A on říkal, no, já jsem měl důvěru v tobě, že mě zachráníš. Já jsem mu říkal, Josef, ty jsi měl větší důvěru ve mně, než já v sobě. Tam no, taky mi řekl Kabel, že trochu zraněný. Podkotník přes ty jazyk v botě, přestřelené tkaničky. Já říkal, tak to je fajn, to nic není, to je škrábnutí.